Čau lidi, tady Jadik a je tu se mnou. Susu Eko. A my vás vítáme u speciálu za 25 odběratelů. Bude to taktika Alásek a Adik a budeme na mapě Forest. Uvidíte proč. Velice zábavná taktika. A není to, jestli se divíte, že to je OP Annihilation speciál, pořád točíme OP GT Annihilation. A není to i speciál, tak dneska proto bude speciál kvůli té... Kvůli té taktice, bude to okořeněný, přesně tak. A já už se můžu... No tak jdeme Team Yellow. Jo, počkej. Jo, tak hnedka natěžíme věci, ať máme o věci, dobrý. Jo, super, že je tady, jo, nově, tady přidali nový upgrade, že tady můžete vidět skóre týmu, myslím, ukaž to tam. Tak takhle, když dáte tam. No a jak vidíte, tak já jsem nejlepší z našeho týmu. Kde železný blok, tady být můj. Kámo, kopej. Jo, je můj. Kamaru poznatý. Hej, udělej průpať. Co čáš, ty vole? To je pro zlato. Já jsem pořádnej cykl, od něho nefalešnej. Tady, zlatý. We all live in a illusion. Mám vidět tu příhodu s tím pánem a... Já jsem jebáč, já zlatý blok vykopal kamenem a on zmizel. Mám mám říct lidem moji příhodu v Praze? Jo. Když je to ten speciál, že jo. Takže šla jsem prostě, že jo, v Praze. A byla skupinka lidí na naší ulici a řvala něco na pána, který byl naproti. A on najednou se začal šťourat v kalhotech. Říkal, what the fuck, jako, co to dělá, nějaký divnej. A prostě najednou se ho vytáhnul. Nedělám si prdel, normálně se ho vytáhnul. Jako banána, na jedení. Jo, přesně tak. Ne, to mužské pohlaví. A Adik si napsal do svého deníku 14. března 2016. Doposud můj nejlepší den v životě. A tak se to stalo. Viděl jsem chlapskýho kanónu. Hele, takže ta naše taktika. Natěžíme zlato na krumpáče. Ano, určitě. A pak enchantneme, nebo stačí ironový třeba efficiency 3. A budeme, budou nám stačit, no jo. Já nevím, jestli půjdeme s věcma nebo bez věcí. Jasně, že bez. Tohle jsou miniraše. No a natěž si hodně ironu, nepůjdeme na diamanty a vždy, nebo si můžeme vzít kus ironovýho, třeba jenom jeden. Jo, ale hlavně těž to zlato, protože budeme potřebovat i krumpy. Já se natěžím do 30. levelu. Hele, víš co, tak uděláme to tak, že prostě ty budeš teď těžit železo. A já zlato. U každého se bude něco vypejkat, no. Tady máš železo za tebou. No já jsem myslel, že mi dáš ironový krumpáč, já jsem vyhodil krumpáč. Ne. Nemáš ty irony navíc? Ne. Bohužel. Jo, mám. A díku. No. Prosím. Je tu coal block? Jo, je. A už je vyčořený. Jo, tady je. Super, ty bloky se hodí, protože je to takový dobrý start. Já se ho proměním na uhlí, tak. No doufám, že se vám tahle taktika Alásek a Adik bude líbit, protože je to vážně neobvyklý a hrozně sexy. A teda sexy, hrozně super a všechno. No můžeme zkusit třeba udělat taky zlatý věci. Přišli jsme na to my, nebo vlastně náš kámoš? Tak na půl, ne? Ne, vy dva s Kubou jste na to přišli. Jo, my dva jsme, no, myslím si, že spíš on. A? No, jo, já myslím, že jo. No a je to prostě libec taktika. Samozřejmě, my jsme to vymysleli. Ne, my jsme si to zaregistrovali, je to naše. Do videa jsme to dali my, ne on. Jo, chyba. Snad nebudete dělat to, co my, protože je to dost OP věcička. No přesně a ne, vůbec by se nám to nelíbilo, kdybyste hráli proti nám a dělali byste nám to. Ano, Sekovi by se to nelíbilo, kdybyste mu to dělali. Proto toto video netočíme. Ano. Točíme to proto, abyste to ocenili a dělali to, co my. Teď jsem si pšouknul. Když tak si zaposlouchejte, dejte si to o pár vteřin dozadu.
A podívej, a chvilku a bedlivě fuj, tady to smrdí! Fuj! Hele, tady UHC run soutěž, jdeme? Ne. Hele, já už mám pár věcí a já už můžu jít? A dík se Kamo, já si na ten první udělám jako speciální krump. Já mám efficiency 4 na Ironu. Si jdu právě taky zkusit. To uděláme ten první rush nejlepší. Efficiency 4. Tak to bude to nejlepší. Nejlepší rush forever. Čekaj, s efficiency 4 má hnedka první rush? No jasně, nebudou připravení, že jo, takže nebudou čekat. To chcípneme. No ale to je jedno. A ještě Nexus nelze poškodit. Vlastně. No, každopádně uvidíte. Už se asi... A víš, že možná nechcípneme, když si vezmeme skauty nebo válečníky. No ale hlavně, když si... Já budu mít teleporta, ne? Ale když si vezmeme, oni nejsou připravení, vůbec nevědí, že to přijde. To znamená, že když já si vezmu ten a ty, tak je do ničeho hned vlastně prakticky. Teda skoro hned, ale jsou hned mrtví jako. Chápeš, nejsou připravení. Výhra je na naší straně. Just a minute, buďte. Bereš? Pro pití. Okay. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. We all live, no. Jo, já jsem se kopnul do nohy. Dobře, jo, ale... To nejde se kopnout do nohy. Já jsem se kopnul do nohy. We all live in a yellow submarine, yellow submarine, yellow submarine. Hele, dej mi nějaký železo. Jo, kámo. Já vypaluju zlato, ty železo. Jo, já vlastně nemám potom žádný. Ty Vypálen. čurák! Ale nevypálenýho mám asi 6 staků. Jo, tak mi to, jo. Dej. O, tady nějaký krumpáč. Unbreaking 1, každý se hodí. O enchantingu. Enchantingu, ale... Zkus ode mě. Ahoj, tady, za tebou, tady, za tebou. Hoď, házej. Tak Házej, jo. Enchantingu. Házej, Johane. Kam on za tebou furt leze? On řekni, jde do kurda. On mě neposlal. Dobrý, pojď teď, rychle, dělej, rychle. Jo, já to nechci. Ale vypálený! To nemám. Ok. A půjdem s věcma nebo bez? Zápisy s věcma. No já nevím, no. Už máme dali jedno full ironový, přijdeme. To je pravda, no. Ale já nemám žádný železo, Já mám v té... Mám prostě hodně železa. No to mi ho dej, ale... Když tak čorneme, ty jsme cikáni. Jo, to je pravda, cikánská krev. Ještě si jednou enchantneme čertne zvoje pěkně gůl. A to docela jo, no. Jinak nově se tu enchantuje jenom za 15 levelů. Je to prostě skvělý tohle Annihilation. Vím, že byly doby, teď Game Team zas nabil, ale že prostě Game Team byl super. Potom byl úplně hrozný, úplně prostě spadnul. Úplně totálně jako. Hele, jdeme? Nebo my vlastně ještě nemůžeme. Co kdybychom už začali? Co? Takže půjdeme s věcma, jo? Jo. Hele, tak nemáš už nějaký věci pro mě? Nějaký irony? No, irony bych měl mít. No, ale nějaký vypálený, protože já už... Já vím. Hele, takže já si dám toho, jo? Portálovače. Portálovač, přesně. My máme tak vychcenou taktiku. Hele, no, tak hoď. Mám pro tebe přesně 8 ironů. Chceš chestplateů? Aha. Tak pojď sem. Hoď mi všechno. Ty krása mám pěkný. Ty jo, já už se těším. Ty chcípneš čůráku. Kdo? No jo. Tady jsi. Ty já už se tak těším na ten rush, vy vůbec nevíte, o co jde. Když tak si to posunte, ale tohle je důležitý, tyhle začátky. Připravovali jsme si to speciálně na ten speciál. Přesně. A jo, ještě pak, jestli chcete, No. tak
Teda ne, určitě bude speciál za 30 odběratelů a to bude Counter-Strike Global Offensive. Ano, a potom ještě někdy rozjedeme teď v nejbližší době 1.9. Jo, napište nám, jestli byste chtěli nějaký mod. Ano. A nebo jestli byste chtěli, nebo nám doporučte server, když tak, který bychom hráli na 1.9. Ale s těma modama to určitě a můžeme se tam potom i potkat na těch modech. A budeme rádi. Takže pokud budete chtít, tak my jakoby skoro každý asi komentář přijmeme, jestli chcete, nevím, Futurecraft, Techit, co ještě? Nic. No tak takovýhle blbosti. Prosím vás, zase jako musíte brát ohledy na to natáčení ještě, jo. Zase nesmíte brát, že mám nějaký luxusní kompas. Což já mám. No tak jako komp. Chápeš? Protože jako, aby se mi to nesekalo zase. No ty krás. Hele, takže já už jdu. Jdeme, ne? Tak já si uklidím věci. Protection 3. Ještě jednou z toho enchantnu všechno a půjdeme. Teleporter a 10. Takže. Já mám ve fázi 3 až. No jo, ale teď si tam dáme ty portály. Zatím tam dej teleporter a všechny takové věci. Mám si dát skauta nebo válečníka? Válečníka. Ten je lepší, když přece máme teleport. No a takhle, abych vám to nějak vysvětlil. Tam přijde prostě týpek ze šarpem zpětkou, tak tě killnu. Proč ne? No proto jde přijít o takovýhle věci, kam asi enchantnu brnění prakticky full protection. Když jsi říkal, že to jenom přijdeme o jedno full. Protection. Ty krásu, čurák, tak mě naskočil. Musí bys si šel. Děláš si prdel, tady máš sharpness 2, sharpness 5, fire respect 2. Hele, tak já už jdu začít teda. Jo, tak já si ještě enchantnu jednou na 3. Jeden portálek. Sekundu, dávej hudbu. Sek má hudební nadání, nezdá se vám? Muzikanta. Jo, už jsem prakticky připravený. Už jsi ready, jo? Tak můžem. Já by se. Bíte. Já bíte. Ty. Jsem si vždycky Teleport připraven. Seku, ohlašte se. Dělej, pojď. Když nás někdo odhalí. No a už asi... Není to tak, jak si myslíte, že tam vklouznem. Nějak trapně. Ani náhodou. Seku, pojď rychle, než mě odhalí. No, vezmu si mečknout back 1. Jo, ale pojď. Fire. Nemyslete si, že nějak trapně tam vpadnem, jo? Absolutně ne. Seku, dělej. Seku, dělej! Ještě mě odhalí! Což je mizernej spoluprácant! Dělej! Už jdu. Tamhle máš ten teleportér. Dělej! Tak jo. Už se portuju. Tak, a teď? Kde jsou? Tady. Tak. Ale kolik jich tam je? Tam jsou full hroňáci. Ale ty jsou tamhle vedle. A teď takhle to tu prokopete. A máte prakticky cestu nekonečnou k Nexusu. No a takhle nějak to probíhá. Seku do něj. Ty mám, oni mají sharpness 8 minimálně. Kam on zdrhá? Já ho zdrhám. Ty jsi mi zdrhnul! No a nějak takhle to probíhá. Jak vidíte, 30 Nexusů. Ne, chcípl jsem. Děkuji. No a my teď máme tu teleportér, takže za malý okamžik. A díky, máš zlatý kompáče? Jo, jenom je vykraftit. No. Já už si já budu dávat válečníka, ten pěkný kovů. To bych řekl. Takže jeden, to je moje efficiency 4. To si ještě budeme. Ta bude až na velké finále, ta efficiency 4. No a nějak takhle se to hraje. No tak dělej, tak už jsi ready? Ještě... Ty jsi nevzal svoji efficiency 4? Měl jsem efficiency 3. Měl efficiency 4? No to je jedno, to by stejně nějak moc Jsi ready? Čekej, tady máš ten kromp. Nebo ty máš?
Jo, čekej, tady já mám miliarda. Ty ho máš nebo ne? Ne. Tak já tě ho hodím ještě. Já tady mám miliarda, fakt úplně. No a oni si myslí, že přijdem za dlouho, když to my vezmeme krumpáče a jdeme. Seko, kde jsi? No. Já se vezmu válečníka. Vezmu si letku. No a prostě tak. Bohužel nám ho můžou zničit, ale tohle je to nejlepší. No, tady házím. On to vzal. On to někdo vzal. Kámo, vykrafti si nějaký věci, tam jdeme trochu lepšími věci. Hele, tak já si jdu vzít tu F3. Tu 4? Nebudu plejtvat na raších. Tak mi dej zlatý kompát. Hoď a díky. Počkej hned, já si jenom vyrobím věci. Hoď. Počkej. Máš hrozně nažhovaný vercajk. To je stejně takový název jako vercajk. Ty krásný má diavěci, cože? Jo a jo, už od 3 pány se můžu upěžit věc. Diamant. Ale tak počkej, 3, tady. Jo, diavěci. Tadam. Kolik zbyteček. Seku, kde jsi? Tady. Kde? Tady. No. Můžem? Ty máš nějaký věci, tak čekaj, já se ještě vezmu taky. Go, sek. Jdu. Come on, Barbie, let's... Čekaj, já si enchantnu na 5. level, to by mi mohlo padnout efficiency 1. Kam mám F4, budeš mě krýt, plus já mám... Efficiency 2 na zlatým krumpáčkem. Pojď, tentokrát si to dáme. OK, jdeme tam. Čekaj, ale ještě se natěžím na jídlo. Já už mám. Kámo, on mě jeden vypozoroval. Jaký? Ne, dobrý. Pozor na tam. Jdeme. Kámo, on mě už mám nás. Tady, pojď. Come on Barbie, let's go Barbie. Oblíbená píseň našeho jednoho kámoše. Pojď, dělej. Creeples. Zdráme. Kámo, nezdrhej! Jo. Nič je držím! Už ne. Zdrám. Zdrhej, já ti tam jdu pomoct. Come on Barbie, let's go Barbie. Oh shit. Chcípls. Oh shit. Kde seš? Jsi chcípl. Cípl. Tak já jdu Kam by tě killnul asi? už daleko. Ale tak já ti jdu vyrobit zlatý krump. Dobrý, mám 2 zlatý krumpáče. OK, tak mi ho hoď. Kde jsi? No a tahle vypadá 3. fáze. Prakticky mrtvý, nechci. Tak kde jsi? Já mám svůj miliarda. Já krásu, já mám hrozně málo vypálených. Tak jo, jdeme? Kámo, ten teleportér je zničený. Oh shit. Tak já tam zajdem. Jo. Tak pojď. No ty krás, ty redové už jsou chcíplý, skoro. Ale Pár jako. jak jsme vždycky strhali, to byla hrozná chyba. Asi jo. Možná, že už by byli vykylaní. Podle mě, ne úplně, ale už by měli fakt hodně málo. Chudáci červení. Přesně tak. Chudáci, že jsou vedle nás. Nalevo. Přesně. Já si zkusíme zase ještě enchantnout jednou na 5, možná bude další efficiency. Ta mohla by být taky. Tak pojď. Efficiency 1 Počkej, efficiency 1 bude. Doufám, možná. Snad to nekryjou. Ne, nekryjou, pojď. Efficiency 1, yes. Kam oni to nekryjou? Oni se nepoučí. Jo, jsem tady. Jdem? Tak jdem. Okay. Už jsem tu. Pojď, dělej. Tentokrát tě půjdu, když tak kryjte já. Kámo! Takhle se to hraje. Zdrhej. Já mám skauta. Počkej, tady, já sem dám Kam teleport. ten Ironia? Cípá. Kámo, pomoc. Já si sem položím teleportér, zdrhnu. Dobrý. Chcípl jsem, skočil jsem do teleportu. My už ho tam nepotřebujeme, že jo?
No, takže asi tak. Oh my god. Jo, teď postav k modrým. Modrým. A ty jsou občervený, nebo? Ne, jsou jakoby napravo od nás. Jo, hele. Tak jo. Ty kráso, jak máme opět ty velký skorečka, jak prostě nikdo z toho Nexusu dostává hrozně skoro. Prostě oni nechápou jako, what? Prostě... Prostě čtvrtá to. Do páté fáze bychom mohli vykilit ještě ty vůly, ty už nemají tak moc. Potom ty naproti nás, vždycky u nás to je takhle, my nikdy tu hru nevyhráme. Protože my vykylíme Nexus. Zbytek se na nás naštve. A je konec našeho týmu. Ne, přesně, my vykylíme nejdřív ty od nás nalevo. Ty se naserou. No, ty se na nás naserou, čekaj. Potom zabijeme ty druhý. Ty napravo. Ano. No a potom ty naproti nám zbydou. Samozřejmě nic nedělej. Zatímco jsou ty dvě barvy na nás a jsme mrtví. No ale tak to je riziko. No a vidíte naši tajnou taktiku. Která už není tak tajná. Podnikám mi ten druhý LTL, protože to zmizel. Ten druhý? Jo, ten jsem položil totiž dole. Kde? On tam jinam. Kde jsi, Šadíku? Já už jsem na cestě. Kde jsi položil, ho tady nevidím. Nevím. Jsi blížně u bose? Nejhorším chcípnu a položím ho k nám. A samozřejmě i tady k tomu. Hele, záchytný bod. Jo, aha, on vlastně. Tak mám tu záchytný bod. Tak já bych se nejradši teleportnul. Kde je asi? Jakoby kdyby No šel... já už jsem, on zmizel. Už bylo 5 minut a to teleport zmizí. Já si sem budu zatím dávat ty. Takhle checkpointy. No a tady žádný teleporter, ne? No není no, protože... Já ho teď vlastně Musím tě vrátit. Počkej, já ho vlastně nesmím položit teď někam jinam. Tak já spadnu. Položím ho k nám, že jo? Ale připravíš mi krumpáč nějaký třeba železný. No, pojď se. Tady, já ho položím nalevo, jo. Jo, tam je to. Tak. Oh shit! Co je? Jeden si mě všiml. A řekl by, že máme po teleportéru. Jo, už to snížím. Ne, nebo ne? Jo. Who's your daddy? Tak já jdu zase. Půjdeš se mnou? Jo, čekej, mám 18 lahví z bloku. Si proměním na lapisy a potom to tam hodím. Jo, k Nexusu? Jo, jinak můžete si nově vylepšovat Nexus. Nebo vylepšovat. A ono to ale trvá chvilku, jako. Že to není navždycky. Ale pozor, Green My Strange. Zase ty naproti. Co na to říct? Ukulele. Co je to ukulele? Ukulele. No, hudební nástroj. Strojní nástroj. A já ten redstone a to nechám až na nejhorší chvíli, až na nás půjdou. Nevím, ale já jdu znovu. Takže záchytný bod. Pojď do záchytného bodu, if you want. Ok, já ti udělám ironový krumpáč. Ok, dík. Thank you. Very much. Vlkouš. Jo, on je zabaví. Douraš na bůh. Super. Kde to je? Počkej, ještě ne, ještě ne. Kámo, bluové teďka si hlínej Nexus. Teď! Pojď sem. To je v prdeli, jsem si portil někam. Rychle. I am waiting for you. Grr, grr. Grr, grr. Já se teprve přichákuju. Bohužel tam čekají. Mlové budou větší oříšek. Než redi. Jasně, tyjo, redi. Šli dva, tyjo, už měli, pojď tady sem. Za tebou. Za tebou. Jo, hoď. Jo, dík. Jsme šel teleportérem. Počkej. Kámo, jo, jsou tam.
Kámo, oni jsou chytří. Hej, pojď. Nikdo tam není teďka. Jo. Který? Ty vole. Pojď rychle. Těž. Těž. Kámo, yes! 34 nexáče. A nejlepší na tom je, že my máme další krumpáče. A hlavně Ty ostatní se na nás teďka naštvali a půjdou na nás. Jako lidi už asi na nás nepůjdou. Přesně. Já se nejvíc bojím těch blů, protože zelení mají plnej nex. A oni jsou hlavně, ty bluové jsou dost silný. Jako. Já to vidím. Ty mají prostě full ironový, jeden tam byl i full dia. Jo, mají i full dia. Když nás... Ale Seku, kde jsi? Tady. Tady? Já Jsem. Tak jo, kde jsi? Jo. No. A může si ten teleportér vezmu. Já nevím, kam jsem ho dal. Zmizel. Asi jo. Počkej. Ty vole, ne, není tady. Ne, není. Kam oni jsou chytřejší, než se zdají. Ale tak pojď se mnou. Jo, kde seš? Za tebou jdu. Pojď. No ale takhle to dopadá, když někdo... Natáčíš zvuk a natáčíš vůbec? Natáčím všechno. Už natáčíme 26 minut. Ježiš, ty na nás zas budou naštvaný. Kámo, a tady vlastně v této epizodě nic neděláme prakticky. Než ničíme Nexusy a máme nejvíc skóre z celého týmu. Hry. Jo. Jo, pozor, Cexel. Blue Cexel, podívej na něj. Podívej na jeho staty. Ty krásu. Tak ten má určitě straničky. Minimálně. Ten má full dia, všechno má protection 10. Přesně. Kámo, a to zelení neníčili vůbec nic. Jo. Teda modří. Ale teď jsem dal... Já už jsem tady u tebe. Jo, já jsem dal teleportér jako záchytný bod. Tam už jsem udělal cestičku. Jo. Tady. Druhý záchytný bod? Ne, tak jsem blízko. Krásu, pozor. No to je jedno, stačí. Tam někde šoupnout. No, mají u Nexusu. Tak a musíme ho schovat. Kámo, pozor! A je teleport. Jak je dobrý ten Cexel? Full dia na 2 rány. Máme po To teleportu. musí minimálně šarně Ale víš co, proč nejít na greeny, že jo? Co tomu říkáš? Vínové jak nejsou moc jako kamarádi s námi. Přesně tak. Právě s námi jsme kamarádi. Navíc bluové už mají ty staty. 75, nic. 65, 20. To je týpek hezky, to tady tyhle se točí, čurák. Jak říkáš, to, že to, a potom ho killneš. No jako, Já jsem totiž mu stačil. jo, ale podle mě se všichni raději poodpojovali, jako. Tady je někdo, kdo se jmenuje Nera Games. Jo, dobře. Ty krásu, ale jenom 4 Nexus. Ale ten Cexel, kámo. Teda jo. Ale přineseš mi prosím tě, já teď umístím teleportér ke greenům a ty mi dones po skrumpáč. Bude jenom ironové. Ať vyhrajou ty nejlepší. Nejlepší jsou bluové, ty necháme. Jo, tak mi dej ale ten Mám iron. efficiency 1 zlatý, jsem teďka tady postavil. Tak mi dej ale prostě ten ironový, jo? Jo. Kamo, jeden je na horách. Radši dám záchytný bod. A jsi ready už? Jo, pojď do záchytného bodu. Jinak záchytný bod to beru tak, že kdyby mě tady zabili, tak se můžeme... Pozor, full dia green. Oh shit. Všiml jsi tě? Ne, teda myslím. Už tam není. Já mám tady shiftuj. Mám pro tebe... Hele, tady je cestička. Pojď. Asi tady někdo taky na ně chodil.
druhý záchytný bod. Pojď. Kde jsi? Tady. Pojďme ho. A. Počkej. Kámo, ty bukové se na nás naštvaly. Jsi ready? Ještě ne. Seš. Tyjo, tam, jo, jsem spadl. Dělej, dělej. Když tak běž ty. Na něj. Nič. Už jsem si. Ty krásu, kolik? Z 65 do 40. Tady jsme jim ubrali 17 Nexusů. Oh my god. Co na to říct? Oh my god. Docela dobře. Takže, jdu udělat pár krumpů. Jo, udělej krumpy. Mám 6 další. To tam musíme vyhrát. No. Bluové jako... Hele, kde jsi? Asi jich pořád. Pozor, Green, kde jsi? Tady. Jo, to je ten, co se točí. Vidíš? Pojď se sem po... Pojď No. se sem. Vidíš? Jo, na. Tam on jde k našemu Nexusu. Stejně má chabou tu taktiku. Tam on... Ty vole. Na. Tady. Dík. Jdeme? Tam máme teleport. Jo. Měli bychom mít. Počkej, hele, počkej na mě. Jo, Já musím ještě si dát zbytek zlata. Stejný. kolik si natěžil toho zlata? Ještě hodně. A navíc mám ještě dost toho. Sportní třičky. Já se nevím. Pozor! Co? Bose. No, až na jednoho. Pojď rychle. Čekaj. Já to Běž po zbožňuju. něj. Chci pějte všichni, ty krásu, vidíš tu armádu, ty musíme zničit. Ty kráso. Připravuju krumpy. Mám další 2 krumpy, kde jsi? Už pojď k tomu, k teleportu. Mhm. Počkej, Tady. já tě hodím tam. Okay. Tak pěkně jsme ty greeny zničili. No. A teď ještě bůj. Pojď. Nejsou tu? Jsou tam. Jo. A není tam jeden. Musíme vydržet prostě. A jsou tam 2. A jdou další k Nexusu. Kámo, oni už. Ty jo. No tak. To je větší oříšek, než jsem čekal. 2krát více ore přitěžení, mohly být na střed. Víš? Jo. Jo, jeden tam šel. Lukáš. On ví, že přijde. Teď. Počkej. Jo. Teď běž ty, jo. Běž ty, Creed. Běž! Ne! 9 Nexusů, do. Pojď, už tam prostě naskočíme na ně. Dej. Tam párkrát stačí boknu. Tak jo, Sexel přestává mít nějaký skóre, co? No, jenom, že... jako, Rádi. Sexel, no. Ty máš teda mnohem víc skóre, ale tak. Nehrám jako bez spolu. Kdyby se za to skóre dostávalo třeba, nevím, tokeny nebo kredity ještě líp. Víč. Jo, pojď. Kdyby ti to na konci hry napsalo. Já myslím, že jeden Ale furt je- pozor, stojí tam jeden. Jo, i tady furt je. Kámo, ono je to nebude bavit. Už, pozor. Ještě, drž. Ono je to nebude bavit. A oni odejdou. Kámo, ty mají sílu. To jsou tam 3. Neymar. Ty vole, no Neymar je... Hele, tady jsou 2. Mají stranger. Jo. Mají stranger až. Oni Jo. jsou totiž domluvený. Teď. Oh shit. Oh shit. Jo. Na. Yeah. No a jako viděli jste, kolik jich tam je? Jo, a teď bude odezva, jo? Teď bude 100% odezva. Postav teleportéry k modrým.
Jo, ale potřebuji, aby si šel se mnou. Tak počkej chvilku, já. Hodí páče hlavně. No právě. Ale už jich moc nemáme. No, já mám ještě zlatovlasy v peci. Já asi 8 staků ironu. Tady je ještě další zlato, já dám vypálit. Ty kráso, já mám hrozně vypečenýho i ironu prostě vše. No prostě za chvíli jsme... Tak 34 a pak Oni jsou... Hele, takže teleport. Já si ještě Hele, my jsme vlastně už... Taky počkej, stoj, dej mi jeden krumpáč. Já Jo, potřebuji jo. si ho Tak enchant. na cestě, kde jsi? Tady. Já si ho enchant mám 5 levelů. No. Ty krásu, já jsem se lepil, že náberu. Takže by vyhraná hra do 5. fázi. Ještě zbývá hodně dlouho do 6. fáze. Ještě zbývá hlavně trošku Nexusu. Ne. Yes! Jo, pojď, I'm Perry. Tak super. Tak lidi, takhle se to hraje! Takhle se to hraje. Nejlepší hráč z 20 tokenů jsem dopsal. Jo, a já mám 25, 4 úlomky klíč. Já jsem Takže dostal 25 to... za výhru a 20. Jako jo, dobře ty. Tokenů. Takže tohle by bylo asi všechno. No pak se rozloučíme. Jo. My doufáme, že tohle bylo... Šmaria. Google. Tak jo, tak pojď lobby 1. Ještě otevřu nějakou tu, ne? Čistku. Tak jo, ať to trochu. Lobby 1. Trochu zdramaticky. Takový Tady ulomek. Jako malý. malou čistku. Já jsem si koupil velkou a tam máš hrozně věcí. Vážně? A Jo, dostal a je úplně super. A co jsi dostal? Hodně věcí, já nevím už. Hodně věcí jsem dostal, to vím. Kolik jich mám? Jo, dobrý. Malej, 15. A co jsi v ní, dostal jsi v ní peta? Zvíře ne. To je skoro. Já jdu za tebou. Ono je tam sice hodně věcí, ale podle mě v té malé čistce tam toho dostaneš sice míň, ale že ti to vyjde líp, myslím. I ta středně velká je taková. Hele, malá truhla. Taky spolu. Popcorn. Oh! Kámo, melounová bomba, creeper, ohňostroj. Popcorn. Tak čekaj, já si jdu budgety, ne, kde to je? Efekty? Helmy. Ale já si ji Já si sundám. chci koupit budgetu. Vypnout efekty budgetu, nebudgetu. Mazlíci, jezdická zvířata, efekty. Ne. Tak helmy, tam taky nemá nic. A budgety. Gadgety. Jsou jezdecké gadgety. Mám creeper, ohňostroj. Tak pojď, jdem. Už to No ukončím. ale pojď ještě jedna, tak jako za tady tu sérii, kde seš? Teda za to. Koukni se nahoru. Víc. A ještě jednu. Počkej, já ještě taky. A to už stačí. Co? Takhle se to má rozjet. Za chvilku dojdou. No a co? Tak ať my se s váma loučíme. Ne, počkej, ještě tohle. Tak jo. Pojď na to. Oh. Takže, tak já to rozloučím a potom dáme bombu, jo, půjdeme do toho. Takže my se s váma loučíme. Doufám, že se vám tohle video líbilo, mně se moc líbilo a doufám, že vám tahle taktika pomůže. IP bude v popisku videa. Gameteam.cz. Doufám, bude samozřejmě už se velice blíží speciál za 30 odběratelů. My jsme teď hodně nenatáčeli Minecraft, vůbec jsme nenatáčeli. Gameteam.cz dohromady. Ano, ale teď prostě nám přibylo hodně, takže já asi můžu dát ten ohňostroj. Teda ohňostroj. Tak ještě něco koupím. A vezmu. Já nemám TNTčka, já mám Ender Perly, nevím, co to dělá. Jo, to mám taky, to asi hodíš Ender Pearl, jenom. Se portneš, jo? Ukáž? A jo? To je úplně hustý. Tak pojď. To sedíš na ty Ender Pearl, ne? Si jo, ukáž? No. Jo. No, každopádně, pojď. To mají i na Mindplexu, tak pojď. Jo, já jsem se portl někam jinam. Maria. Tam. Ne, já nevím, kde seš. Já jsem tady na tom kopečku. Tamhle. Čau. Tak pojď. Tak dáme to sem. 3, 2, 1, do toho. A čau.